Vem si bonbon. Ne, díky. Broučku, chceš vědět, co se stalo v chalupce u Hrošíka? Jak by mohla mít Charlie ráda knížky, když je doma nikdy nečteš? Doma ji čtu každý den. Nářez. U bazénu je fůra žhavej holek. Fakt rozpálený, slunce praží jak divý. Co se ti stalo? Zdachnul jsem si u bazénu, ale žádnej strach. Byl jsem namazaný. PJ, to je na opalování, to není proti opalování. To je rozdíl. Jeden tě chrání před škodlivým zářením a druhý tě usmaží jako hranolky. Tak takhle se cítí hranolky. Vy se prostě vychováváte sami, vy. Nepřistěhuješ se radši k nám? Takže Santos panej Ruďas už dorazil. Promiň. Víš, co by ti ulevilo? Pěkně teplá sprcha. Fakt? Jo. Svatá prostota. Jako by vás vychovával medvěd. Tlostý medvěd. Tak nejdřív jsem mrznul a teď se spálím. To teda nejsou prázdniny mých snů. A jich taky. Tady je dost klidu na přemýšlení. Nad čím má Charlie přemýšlet? Ona nemusí, ona je andílek. To se týká tebe. Ty si tady teď sedneš a promyslíš si, co znamená být dobrý rodič. Ujdeš péct cukrový s babičkou. Táta zlobil. Nesmí péct. No, tak to si líbit nenechám. Tak budu muset. Co to děláš? Jak se cuknu, tak to popojedu. Hele, nedej se ty hory nějak obě. Daj zlato, musíš do Mexika, tam doleva a pak na sever. A zapni si dálkový světlo. Ale já je zapnutý mám. To by svítil. No tak tu nejsou. No, dobře, kouknu do manuálu. Jak se řeknou srbsky světlo? Určitě nechceš, abych řídila. Ne, já to zvládnu. Jsem zodpovědná osoba, která může jet na jarňáky. Bez jiný zodpovědný osoby, protože já to zvládám sama. Ahoj, lásko. Jak si to užíváš? Tvá matka mě dala na hambu. Jo, co si proved? Neprovedl jsem vůbec nic. Kdy už tu konečně budeš? No tak, při téhle rychlosti myslím tak na Hromnice. Dělejte. V roku děláme, co může. Jedeme jugem. Ne, jasně, že se už nevyrábějí. Neumíš srbsky? A nebo je to chorvatsky? Chceš, aby ti kluci našli překlad na netu? Třeba mě uslyšej, když zavolám větrací šachtou. A co děti? Užívají si to aspoň oni. Co teď dělají? Charlie má tchýně, Gabe je s tvým otcem a PJ... Jo, podle řevu si PJ děl sprchu. Mami, konečně rovinka. Jo, tak ahoj, zrychlit na 20 za hodinu, tak pak. Ne, já jsem... Hele, Kontinentální předěl. Odsaď to s náma půjde z kopce. Doslova. Vidíš, klesání. A mohla bys brzdit? já se snažím. Pak zpomal. Šlápni na brzdu. A co dělá? Je brzda, nefunguje. Klid, nepanikař. Já se nepanikaři. Dobrý, hlavně si uvědom, že jsi úplně nejbáječnější řidička. Ty si to myslíš? Teďka je nejdůležitější, aby si z toho sobě myslela ty. Tak zkus ruční brzdu. Jo, zkusím. Tady ji máš. A co s ním má podle tebe dělat? Nátlany mu po hubě. Jmenuje se Daryl. No, Ale jo. Nejpodstatnější je, že tu neslyší.
Klinka, musela jsi to říkat. Já se omlouvám. Zapni stěrače. Kluci nám fagot. To je šílený. Skoro nevidím. Hele, tamhle vidím světýlku. Tamhle světýlka. To je auťák. Hlavně klid. Nesmíš panikaři. Až dojedem na rovinku, zastavíme samospádem. No a kdy to bude? Tak za 3, za 4. Míle? Hodiny. Palm Springs, Kalifornie. Ráno. Do nadílky zbývá 24 hodin. Dědo, Ještě 5 minut. ty jsi hrál celou noc? Akorát od 4 do 5 jsem byl na Marii. Pak jsem se zasek v tajemných pustinách akordionu. Tak jsem hledal na netu, jak z toho ven. Teď jedu mulťák s nějakýma děckama v Koreji. No muda. Tohle si vypiješ, jo? Jako já. Dědo, nebudu se dívat, jak se ničíš. Game John. Musím na chvíli přerušit hru a srovnat do latěk tu volbě. Dělám to pro tvý dobro. Bombonek? Dědovi asi zachlo. No, budou toho mít s babičkou víc společného. Ty máš ve vlasech bonbon? Spal mi je i do nosu. Pojď sem. Já neje. Co? A? Půjdou. Jo? No, docela dobrý, jo? Mezitím útulná kavárna, moderní motel. Tady, vstávej, honíme čas. Mně se zdal hrozný sen. Ne, to nebyl sen. Narovnám si Daru. Pomůžu ti. Nerozbij to auto. Jak bych ho asi mohla rozbít? Nebo nespali. Vstávej. To se dá spravit. Tak to už se spravit nedá. A vidíš, rádio funguje, to je vtipný. To není vtipný. No, tak to bychom měli. A tady jsou zavazadla, co byly v kufru. Jestli to byl kufr. Byl to hatchback. No. Děkuji. Bob. Ne, já nejsem Walter, já jsem Ledy. Od něj jsem to tu koupil. No, jo. Naproti mě to byl trpaslík. A neměl jste předtím autoservis jinde? Jo, koupil ho od vás. Daryl, jo. Nenapadlo vás montérky si nechat a jenom si přehodit jmenovky? Tak nic. Jak se dá odsud dostat kamkoliv jinam? No, co pak já vím. Hleda tak stopem. Zlomte vás! Stopovat? V žádném případě. No, Charlie, je ráno. Typický předvánoční den. My jsme v pustině. Nejspíš v Utahu. Teď je to fuk. Jo, a je tu máma. A je moc statečná a ani trochu nebrečí, že máme zkažený Vánoce. Aha, pláče se dál. To nám to ale pěkně prčí. Obědvat budem v Las Vegas. Musíme to bude paráda. Mami, slyšela jsi to? Jedou do Las Vegas. Když nás tam hodí, půjčíme si tam auták. Tedy co jsem řekla? Stopovat nebude. Mami, stopujou se jenom cizí lidi. Jsou to cizí lidi. Ale nebudou, když je pozveme na snídani. Dobrý den, zdravíčko. Já jsem tedy Duncanová a to je moje...
Mami, pojď sem. To je moje máma Amy. Těší nás. Sue a Stan McKeanovi. To nás těší, ale nevadilo by vám, kdybychom se přisedli. Nechceme zbytečně zabírat místo, pak až se to tady zaplní. Po ránu to tady bývá narvaný. Tak se trochu zmačkneme, asi to půjde, že? Tak dám to dolů a... To bude bez vás. Děkuju. Tak, venku jsem slyšela, že míříte do Vegas. To je náhoda, my do Palm Springs. A proč je to náhoda? Skvělá otázka, Stane. My musíme taky do Vegas. Potřebujeme si tam půjčit auták, než se rozpad. Doslova, na 1000 kousků. Který Lenny, on teda, ale mysleli byste si, že je to Walter, ale je to Lenny. Daryl to taky není. Říkáte, že Daryl je Lenny, ale Daryl je vlastně jen novej Lenny. A Lenny je Walter, ale on je Lenny. Každopádně, Lenny sebral naše auto ze země na lopatě. Objednáme si? To je nápad. Jo, já si dám 6 míchaných vajec se slaninou a klobásou. Tmavá světla? Obě. A palačinky. Velké lívanečky? Obojí. A ty vanhle a francouzský toast a normální toast. A bílý, celozrnný nebo... Všechny, co máte. A k tomu si dám šupku, kanadskou slaninu, šáteček štrůdl, kávový dort a košíček a pak ten tvaroh. Nízkotečnej. Hlídám si tajly. A proč jedete do Vegas? Jedeme tam na kongres. AOMU. To máte dobrý, to je fajn. My se snažíme dostat se do Vánoc za rodinou. Vy už nebudete? To je ubrousek. Je na něm marmáda. Tak jak jsem řekla, když se dneska nedostaneme do Vegas, tak to uvízneme. Sami v poušti. Zrovna teď, když jsou ty nejkrásnější svátky. To jste tedy v blídě, že? Jo, to jsme. Už jen doufáme, že se stane nějaký vánoční zázrak a někdo nás sveze. Ano, to je přesně to, co byste potřebovali. Přesně. No je. Byli bychom ohromně vděční každému, třeba i někomu, koho sotva známe. Hlavně, aby jel do Vegas. Autem. Například červeným. No jo, to by vám pomohlo. Pána Jána, můžete nás vést? No jistě. Proč jste se nezeptali rovnou? V autě mi jíst nesmí. Já vím. Rolničky, kdo pak vám dal? Ten krém na spáleniny je fakt skvělý, je mi fakt pohodnělý. Tuti, ne, ty jsi to s tím krémem malinko přehnal. Ukažte se, co dítá. Jo. Šabáčku, moc se ti omlouvám. Ne, to je dobrý, jen si to sednu. Bofinku ne, sem tedy ne. Ani na sedačku, ani na křesílka. Kam si můžu sednout? Aha. Co to vy dva děláte? Že by babičce přeskočila a šoupala jsem všechny? Mně nejdřív. Vítej v klubu. Mně ne. Mně jsem zahnal děda. Já tu chci mít mámu. Jo, to já tak. Pohodě. Má pouště sladká, hladí výsek na nohou. Má pouště sladká, tak dej mi ruku svou. Stede, jedeme k Amazonu. No jo, to je jasný. Ano. Promiňte, že jsem zvědavá. Co to je za čepice? Chce to být prostě opatrnej. Jo. Ale to by nepřipadají ty dva divní. Jo, skoro tak divný, jako ty, když jíš takovýhle ubrousky. Je ti zle. Kapánek, jo. Nemáme pitlí. Mami, už zase. Co vy dvě tam vzadu, dobrý? Dobrý, a povíte nám něco o tom vašem kongresu? No, tak každý rok jsme tam, je to tam ohromný. To věřím. Je moc příjemné být mezi lidmi, kteří prošli stejnou zkušeností jako vy. No, to rozhodně. Protože ten, kdo to sám nezažil, ten to nikdy nedokáže Rozhodně. pochopit. A co to kdo zažil? Únos mimozemšťanů. Promiňte, vy jste říkala... Únos mimozemšťanů. Zkrátka AOMU znamená... Asociace obětí mimozemského únosu.